tak. Ano, dobře, Beďo. Dobře, Beďo. Tak je hodný. Je hodný pesán. Dobře, Beďo. Výborně. Dobře, dobře. Výborně, Bedřichu, pašák. Hodný Peťa. Pes, hodný pes. Dobře. Dobře. Dobře, zastavte se. Vojta. Beďo. Bedřichu. Post. Beďo. Ne. Post. Přes ty chlupy není vidět. Ne, ne, Beďo. Tak, teď, to je ono. Jo, výborně. Výborně. Dobře.